Máme tu další den, takže další destinaci k objevování. Tohle je hlavní město Kataru, nesoucí název Dauha. No a samotná země je díky exportu ropy jednou z nejbohatších na světě. Určitě si pamatujete, jak se v roce 2002 konalo mistrovství světa ve fotbale. Tak právě Katar byl první arabskou zemí, kde mistrovství probíhalo. Dodnes zde najdete spoustu nápisů, soch a odkazů právě na tento turnaj. Po náročné noci jsme dorazili do Kataru. Státu, kde litr benzínu stojí 7 korun a teploty tady v létě dosahují až 50 stupňů. Jdeme to tady projít. Katar teda trošku jiný přístav. Zastavili jsme na naší první zastávce a za mnou můžete vidět downtown. Tam jsou vlastně ty největší mrakodrapy a ještě tam dál, tak tam je schovaný ostrov Perla. My jsme teďka teda v autě a jedeme na místní trh, kde poznáme, jak to tady dřív fungovalo. Směna, obchod, znáte to. Ostatní jedou autobusem, někdo z nás má narozeniny, tak máme VIP odvoz tady s kamošem. Tak za mnou můžete vidět vstup do Katara Culture Village. Je to takový kulturní srdce tady v Dauha. Tak my se tady s Hasanem snažíme zapadnout už mezi místňáky. Myslím si, že docela nám to jde. Salam aleikum. Šukrián. Tady v tom amfiteátru je prý tak dobrá akustika, že když někdo je dole a vy sedíte tady, tak ho slyšíte úplně v pohodě. Musíš na vás šeptat. O sole mio. No a tohle je Katar, no, prostě popojedete kousek dál a najednou jste v Benátkách. Tady z Benátek tak jde taky vidět jeden z nejluxusnějších hotelů, jmenuje se Katara Tower a má takovejhle zajímavý tvar. Máme štěstí, že se tady koná nějaký sraz vysoce postavených lidí, například když přijede třeba prezident. Potom se zde dělá takovejhle velbloudí průvod. Je jich tady vážně hodně. Naše další zastávka, tržiště Suk Vakif. Dřív zde beduíni vyměňovali svá zvířata za jídlo. Dneska je z toho moderní tržnice.
na ten obří palec. Nechutný. Hodně dobře. Aha, tak vidím, že popiš chutě. Tak tohle byl Katar. Stát, kde je průměrný příjem na hlavu kolem 3 milionů korun za rok, tarantule, gepardi a sokoly jsou zde klasičtí domácí mazlíčci a nejvyšší hora má tady 103 metrů. Naschledanou. Naschledanou. Yeah, bye. Bye. Bye, bye. Bye, bye. See you. My se teď vracíme na loď, protože tam nás čeká opět bohatý večerní program a téma dnešního večera je bílá. Takže se sluší obléknout do bílého oblečení a vyrazit na party.